Město Tachov pořídilo pro potřeby městských lesů nový multifunkční traktor s vyvážecím vlekem a hydraulickou rukou, který bude velkým pomocníkem nejen při rozvážení paliva zákazníkům. Z jakého programu dotace pocházela a kolik činila, nám řekla paní Helena Červinková. Město Tachov se rozhodlo teda pořídit traktor s vyvážecím vlekem s hydraulickou rukou a podařilo se mu na tuto lesnickou techniku vlastně získat dotaci z programu rozvoje venková. A tato dotace činila zhruba 3 miliony 54 tisíc korun. Celkové náklady na pořízení této lesní techniky byly 6 milionů 589 tisíc bez DPH. Protože se jedná o ekonomickou činnost města, tak má město nárok na odpočet DPH a díky tomu dotace dosahovala téměř 50%. Dotace je financovaná jak ze zdrojů Evropské unie, tak i ze státního rozpočtu České republiky. Tento stroj byl pořízený z důvodu, že my ročně dáváme nebo prodáváme našim zákazníkům zhruba 1300 prostorových metrů paliva a vlastně to palivo museli jsme rozvážet pomocí externích firm. Z důvodu, že vlastně po celé republice od roku 2019 probíhá kurovcová kalamita, tak ty dopravci jsou velmi vytížení a mývali jsme dost často problémy vůbec nějakou dopravu pro ty naše zákazníky sehnat. Stroj bude využíván nejen k rozvozu paliva, ale také třeba k drobné údržbě lesních cest a nejen k tomu. Další možnost teďko při energetické krizi začíná jít do kurzu energetické využití klesů A o ten klest teď je velmi zájem, takže další možné využití je vyvážení klestu z pasek pro další energetické využití. Traktor je finské značky Valtra a vyvážecí vlek zase z Německa. Obaj jsou o hmotnosti 5 tun. A protože stroj pochází z dotací, tak musí mít povinně ochranou klec okolo řidiče. Díky pořízení lesnické techniky mají svého oficiálně prvního zaměstnance. A vzhledem k tomu, že se nebude muset najímat externí firma, tak se palivo dostane k zákazníkům, kdy oni budou potřebovat. Pro ZKTV Eliška Maňaská.